Leopoldo. Na co? Kvírek ty zrabe. Žádný strach, je sám. Zastavte! Hned! Tak zastav. Dělej! Ukažte ruce, dělejte! Chci vidět ruce! A ani hnout! Už nemáme vozidlo, i s podezřelými zadrženo. Centrála slyší. Mě jsi to posral, hošane. Camerone, sebrali ti řidičák. To už před půl rokem, mami. A ředitel mi řekl, že zase nechodíš do školy, tak co děláš celý den? Kantorům je to uprdele. Tentokrát je to vážný, Camerone. Už ti kauci nezaplatíme. Máte rád filmy? Jo, některý. A co nějakej natočí? A režisér? Stojí přímo před vámi. Film je o skejtu. Je skvělé. Tam chce leč. Beto, idiot, máš něco jiného? Máš tu zimu jak v arktický prdeli. Daj nám do oken moskytiéry. Ne, že jen na exteriéry. My netočíme. Ale já exteriéry přímo zbožňuju, lidi. Ty hotely, večírky, zábava, tancování. Souro. Paní Erskajnová. Vždyť je to děvka. Náno, jedna ubohá. Ty by se vyválela s každým doma pindoura, fludro. Aspoň žij. Jeden kluk potřebuje pomoc se studentským filmem. Ty Fleši. Já Montano. Co potřebuje? Ty mu píchneš s kostýmama. Richie, ty zase s výpravou. Smith se postará o zvuk. Co? Že mu budeš zvučit. Bernie, ty poradíš s rekvizitama. Já jsem v penzi, těch opičáren jsem nechal, děkuju. Buď si vezme kameru, já zase svícení. A Big John techniku. Jo, moc rád. Ano jo, není tohle nejlepší štáb na světě. Ale da nejstarší, to možná ano. Cože to? A taky jedinej, co má hluchýho zvukaře. Jo, já to dobře slyšel.